Lidi se dívali na moje fotky a říkali, no to je Kratochvíl, to je od něj. Poznali, že to jsem udělal já, tu fotku. Já jsem odešel, než se narodil. Protože jsem věděl, že když se narodí, že už nikdy nebude. Jako Antonín Kratochvíl fotograf, tak to já prostě ho obdivu. No a potom jako táta. Jako moc dobrý není. Když chceš dobře zafotit, tak musíš jít tam, kde se bojuje. Krvoták, znáš to? Buď se posereš, anebo ne. Když já jsem Tondu poznala, měl nightmares, no. Vím, že třeba si mě v noci prohlížel, jako jestli jsem jako friendly, nebo nejsem friendly. No, válka je divná, no. Mě už mohlo zastřelit tolik lidí, jo. Mě dali pistoli k hlavě. Zabijem leblom. To dělá ze má strach. Já nejsem cynický. Ty nejsi cynický, jo? Nebo jo? Ty jsi cynický, jo. Jsem musel začít teda od situation zero. Tohle je co to růžový? Vůbec ne.